Tak, pánové, vítejte u dalšího videa, v kterém se povíme, kde byste se určitě neměli seznamovat. Takže jdeme na to! Takže, pánové, přemýšleli jste, kde byste se určitě neměli seznamovat? Kde je to totální fail, chyba? Já sám nejsem zastánce seznamek. To je priorita. Kdybyste se seznamovat absolutně neměli. Za druhý by to měl být Facebook. Za třetí bych to určitě neskoušel někde, kde lidi studují. Protože tam v ten moment oni chtějí opravdu studovat a ne se seznamovat. Samozřejmě může být někdy výjimka, ale spíše tam lidi chodí opravdu studovat do nějakých knihoven a tak dále. Takže když uvidíte člověka, který opravdu studuje, tak byste ho neměli rušit. Přesně tak. Určitě to nedělejte ani na nějakých koncertech, kde není slyšet, protože tam řve muzika a absolutně byste si nerozuměli. Něco jiného je, kdyby tam byl bar a mohli byste tam pokecat. Ale jinak byste se tomu měli vyhnout velkým obloukem. Také bych se neseznamoval moc v práci a na meetingách. To je taky špatně. Ne každý se chce seznamovat, i přesto, že se mu třeba líbíte. Nechce, aby to zkrátka viděli kolegové nebo kolegyně z práce. Jinak ostatní místa, jako ulice, diskotéky, bary, parky, koupaliště, toho klidně využívejte. Takže já doufám, že teď už víte, kde byste se neměli seznamovat, protože to tam často bývá docela těžké. Takže pokud se vám tohle video líbilo, podělte se do komentářů se mnou, jaký máte vy zkušenosti, kde se seznamujete a uvidíme se u dalšího videa. Čau! Pánové, pokud se vám tohle video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr a hlavně sdílet toto video, tím dáte vědět co nejvíce mužům. Také nezapomeňte sledovat naše stránky Akademie flirtu a naše termíny. Nezapomeňte se registrovat do tréninku zdarma Zákony atraktivity. Také sledujte naše facebookové stránky, kde neustále rosteme. A vyzvedněte si dárek e-book zdarma, čím muži odrazují ženy. Budu se na vás těšit u dalšího videa, nebo na naší živý akci. Veškeré odkazy vám také nechávám pod videem. Mějte se báječně a uvidíme se.